Vítám vás u dnešního videa, ve kterém se podíváme na bitvu o Berlín, která je momentálně přístupná ve hře Enlisted v rámci oslav Dne vítězství. Tento event nebo ta kampaň bude dostupná do 10. května, takže doporučuji, pokud máte Enlisted stažený, tak jenom zahrát, případně celou hru vyzkoušet, je zdarma a má takový docela zajímavý potenciál. Tak tady doporučuji, pokud se vám nechce hrát a jenom koukat, sledovat streamy hry Enlisted na Twitchi, kde padají momentálně dropy s rozkazy, odměnami na pistoli a podobné věci. Takže doporučuji se podívat a přeji příjemné sledování.